Práce ve výškách jsou celosvětově jednou z nejčastějších příčin smrtelných úrazů. Požadavky na zajištění pracovníka se liší dle národních předpisů. Princip je ale stejný. Pracovník musí být chráněn proti pádu technickou konstrukcí nebo osobním jištěním. Střecha musí být přiměřeně provozu vybavená buď zábradlím nebo permanentním záchytným systémem, to jest kotvícím zařízením. Pracovník vylezá po schodišti na rovnou střechu budovy, aby provedl údržbu, čištění a kontroly zařízení zde instalovaných. Po výstupu na střechu je na této budově pracovník chráněn proti pádu kolektivní ochranou, zvýšenou atikou střechy nad 1 metr, respektive 1,1 metru. Nehrozí tak zde jeho pád přes volný okraj. Pro další bezpečný pohyb a práci na střeše v místech, kde není zvýšená atika nebo se nachází neúnosně doplněné světlíky, musí pracovník použít osobní jištění. Pracovník si nejdříve obleče reflexní vestu s vysokou viditelností. Následně si nasadí ochranu průmyslovou přilbu dle EN397 a upevní si podbradní hřemínek. Přilba musí být pevně utažena, aby v případě zachycení jeho pádu nespadla z hlavy. Následuje nasazení celotělového zachycovacího postroje v systému zachycení pádu. Systém zachycení pádu dle EN363 je systém ochrany proti pádu, který se použije v situacích, kdy nelze z povahy druhu prací pád vyloučit nebo mu nelze zabránit. Pracovník dbá na řádné dotažení všech popruhů a upínacích přezek. Při práci ve výškách vykonávané osamoceně musí být pracovník seznámen s pravidly pro dorozumívání s vedoucím zaměstnancem. Pracovník musí být poučen o povinnosti přerušit práci, pokud v ní nemůže pokračovat bezpečným způsobem, a o přerušení práce musí neprodleně informovat vedoucího zaměstnance. Celotělový zachycovací postroj musí splňovat požadavky EN361. Posledním krokem nasazení postroje je upnutí stehních popruhů a jejich dotažení. Po nasazení postroje pracovník zkontroluje vůle dotažení všech popruhů a přezek. Celotělový zachycovací postroj má instalované dva body pro připojení prostředku pro zachycení pádu nebo tlumení pádové energie. Zde vidíme ten první, takzvaný mezilopatkový neboli zádový. Přední tzv. Prsní připojovací bod se vytvoří spojením dvou popruhů spojkou dohromady. Každý popruh je označený půl písmenem A jako ankor zachycení. Karabina musí splňovat technické požadavky EN362. Tato karabina je tzv. Dvojčina. Má tady dva bezpečnostní prvky otevření. Otočný kroužek a zámek s pružinou. Pracovník karabinou propojí levý i pravý ramenní popruh a tím si vytvoří přední, tzv. Prsní bod pro zachycení pádu. Dalším bezpečnostním prvkem jsou ochranné rukavice proti mechanickým rizikům dle EN388+A1. Pro vytvoření systému zachycení pádu je nutné k celotělovému zachycovacímu postroji připojit prostředky pro tlumení nebo zachycení pádové energie. V tomto případě se jedná o pohyblivý zachycovač pádu na poddajném zajišťovacím vedení lano, jeho součástí i tlumič pádu. Celý systém včetně lana je potřeba zkontrolovat, zda-li není poškozený. Kontrolují se otřepy, prohříznutí, propálení, potřísnění barvou nebo deformace. Zde vidíme trhací tlumič pádu, který slouží k rozptýlení kinetické energie během pádu. Tlumič je připojena spojka, to jest ocelová karabina AZ002, vyrobená dle EN362.
Pomocí karabiny si pracovník celý systém zachycení pádu připojí ke svému celotělovému zachycovacímu postroji pomocí předního připojovacího bodu. Na postroji se nachází také oka pro zavěšení nářadí nebo materiálu. Tyto body nelze použít pro připojení systému zachycení pádu. Zde vidíme detail samosvorného zachycovače pádu. Jedná se o zařízení pracující na mechanickém principu předpjaté pružiny přitlačující ozubenou destičku k lanu. Pracovník před zahájením práce zkouší funkčnost zachycovače pádu. Zachycovač pádu ve směru pádu zachycuje kinetickou energii. Pokud je potřeba si prodloužit dosah lana k místu výkonu práce, lze zachycovač ručně naaretovaným kohoutkem dočasně odblokovat. Konec lana musí být vždy opatřen ukončením proti vyklouznutí zachycovače ze systému. Systém zachycení pádu se připojuje ke kotvícímu zařízení dle EN795 třída B. Spojovací prvek je zde průběžný jezdec na pevné vedení a karabina. Kotvící zařízení zde představuje tzv. Permanentní záchytný systém. Jedná se o pevně zabudované nosné sloupky s provlečeným ocelovým lankem. Teprve v tuto chvíli je pracovník plně chráněn proti pádu. Systém zachycení proti pádu připojil ke kotvícímu zařízení. Zachycovač pádu slouží i k vymezení pracovní vzdálenosti od liniového kotvícího zařízení. Ve směru pádu je nutné jej ručně odblokovat a posunout tak, aby pracovník dosáhl na pracovní místo. Jednou z pracovních činností je kontrola svislého pláště u vodových stěn budovy. Permanentní záchytný systém na tomto pracovišti je tzv. Průběžný nebo liniový. Umožňuje pohyb podél volných okrajů bez nutnosti přepojování. V místě nosných sloupků je speciální propojovací prvek, který v kombinaci s jezdcem umožňuje provléknutí bez nutnosti přepojení. Průběžný pohyb je velmi důležitý, pracovník musí být každou vteřinu chráněn proti pádu. V případě přepojování by toto nebylo splněno. Jedním z důležitých faktorů při návrhu celého systému je i výpočet tzv. Volné hloubky pádu. Délka napnutého jistícího řetězce musí být včetně výšky pracovníka kratší než je vzdálenost na úroveň terénu. Je potřeba započíst i případné překážky, které volnou hloubku pádu zkracují. Zde například stříčka nad vchodem umístěná na úvodovém plášti budovy. Dalším z pracovních úkolů na střeše je údržba samotného permanentního záchytného systému. Po dotažení šroubových spojů pracovních upravuje předpětí napínací pružiny ocelového lanka dle návodu výrobce. Kontroluje se dotažení všech šroubových spojů. Frekvence periodické údržby je dle EN365 minimální každých 12 měsíců. Každé kotvící zařízení musí být řádně označeno EN normou a třídou. Zde třída A, sloupek s okem, a C, liniové vedení lanka. Na jiných místech střechy, kde není nutné liniové vedení, jsou umístěny pro údržbu pouze kotvící zařízení třídy A, tedy sloupky s okem. Pracovník zahajuje práci připojením svého systému zachycení pádu ke kotvícímu sloupku. Další typickou činností, kterou je třeba při údržbě střechy provádět bezpečně, je čištění, kontroly a opravy prosvětlovacích těles světlíků. Zde se navíc jedná o požárně bezpečnostní zařízení, zařízení na odvod tepla a kouře při požáru.
Pracovníci zde musí být chráněni nikoliv proto, že hrozí pád přes volný okraj budovy, ale protože světlíky nejsou navrženy jako pochozí a může jimi tedy pracovník při nehodě, zakopnutí nebo ztrátě rovnováhy propadnout. Systém zachycení pádu třeba udržovat co nejvíce napnutý. Zde si pracovník povoluje zachycovač, aby změnil pracovní polohu. V případě pádu v nenapnutém systému z průvěsy roste kinetická energie, která se na pracovníka při napnutí systému, to jest při zachycení pádu, přenese. Kromě mytí světlíku pracovník kontroluje i jeho pevnost, případná poškození a otežení z šroubových spojů. Použití předního bodu na postroji pro připojení systému zachycení pádu není vždy efektivní, pohodlné a může vytvářet dodatečná rizika při použití. Pro práce, kde stojí pracovník čelem k pracovnímu místu, je bezpečnější a pohodlnější použít zadní připojovací bod pro zachycení pádu. Další typickou pracovní činností na střeše je čištění a udržba odvodňovacího systému dešťové vody. I tyto práce, jak je patrné, jsou prováděny v blízkosti okrajů střechy, které nejsou chráněny proti pádu dostatečně vysokou atikou. Proto je nezbytné použití osobních ochranných pracovních prostředků proti pádu v systému zachycení pádu. Posledním pracovním úkonem na našem pracovišti je kontrola čištění vzduchotechnických zařízení. Zde si pracovník vymezil pracovní prostor pomocí mobilních sloupků a červeno-bílé bezpečnostní pásky. Po vstupu do takto vymezeného prostoru se odpojil od systému ochrany proti pádu. Toto je ale nebezpečná chyba. Na rovném pracovišti s nepochozími místy světlíky a volnými okraji, které nejsou zajištěny dostatečně vysokou konstrukcí, například atikou, je možné pro vymezení takového pracovního místa použít pouze zábranu. Zábrana je překážka, to je něco pevného, co zabraňuje pohybu nežádoucím směrem, zatímco páska vyznačuje jako značka místo výkonu práce. Na střechách můžeme nalézt ještě mnoho dalších zařízení, které je třeba kontrolovat, udržovat, opravovat a umývat. Při všech těchto činnostech musí být pracovníci chráněni proti pádu.